Takže čus lidi, dneska se natočíme video z Brawl Stars, protože teď ve hře nemluvím, protože mi se nefungoval mikrofon, takže teď mluvím normálně, to prostě jako nehraju to teď, ale prostě mluvím. A já jsem dostal tenhle skin na Taru, protože jsem hrál Rankedy, jo. A tam jsem dostal legendární Star Drop a dostal jsem tenhle skin na Taru. Takže já si ní chci dát teď push. A jo, tohle můj starý účet, který mi vymazali a nehrál jsem to už 2 roky, takže pro mě, jestli budu špatný. A byl bych rád, kdybyste mě dali like, odběr, zvoneček a hlavní koment. Jako koment prostě fakt bych to chtěl a potěšilo by mě to. A nějaký rady, anebo editor, tak fakt beru. Jo. A podle mě se můžeme rovnou vrhnout do toho, akorát ještě musím počkat, až budou nový sádropy, tady se vyfotím miniaturu. Jop. Tak. Dobré. A jo, teď si počkám na dropy. Tak, tady už máme ty dropy nový. A můžeme už jít do hry. Co to? Jo, ne. Jo, dobrý. No a můžeme asi už jít do hry. Jo, já tohle dabuju, jo, já jsem úplně debil, protože jsem nenahrával mikrofon. Takže jdeme do hry. Asi. Nebo já nevím, co tady dělám, jakoby točím jak debil. Běž do hry! Jo, tady ještě úplný pack. Tak. Dostanu úplný hovno. A jo, jdu do hry. Teď myslím. Ne, ještě si něco vyzvedávám, ok. Kámo, co jsem dělal v tom videu, vole? Jo, prosím do hry už. Všichni to chtějí, že jo? Jsem si tady čekoval mikrofon a sice jsem to nahrával, ale prostě nešlo to. Takže jdeme do hry. Já odehraju 2 hry s váma. Potom trošku budu pušovat, abych měl 99 pohárků, aby jsem mohl hrát už s reálnýma lidma. A potom si uděláme veliký opening, nebo ne veliký, ale prostě opening. Asi 5 stardropů nebo kolik, takže jo. Tady těžím ty skybidárny. Boxíky. Tak. Jakoby sorry, jestli budu hrát špatně, ale já fakt to hraju po 2 rukách. Co to je? Jo, to je bazna, ne. Já nevím, vole. Ale dobrý. Mně přijde Tara dobrá, jako fakt hodně dobrá. Dává velký damage, prostě všechno. Okay. Koletka je dead. 8-bit je dead. A teď jdu po tomhle tom srácovi. Sorry, jestli budu mluvit prostě, jo. Já to normálně nedělám. Dobrý, to je dead. Tak. A můžeme se rovnou vrhnout na další hru, myslím. Tohle je poslední hra a potom budu chvíli pušovat sám a potom se zase vrátím k vám. A budeme si zahrát zase 1 hru a dáme i push. Žip. Takže tohle je ještě 1 hra. Jestli vás tohle video fakt baví, tak napište do komentu, jestli mám něco přidat, tak napište. Prostě chci i editora, prosím. Fakt by mě to pomohlo. Nechci žebrat, ale jako fakt. Tenhle dynamik mi přijde, že je jako normální hráč. Protože hraje docela dobře. Ale já hraju líp. Ne, kecám, on hraje líp jak já. Ale já mám víc powerů, takže to by bylo. Jestli mě nebudete slyšet, tak fakt sorry. Já příště se zlepším, jenom mi musíte napsat, co bych měl zlepšit. Tak, já vím, že tohle video je takový nudný, jo, ale je to moje první video.
takže musíte vzít dotaz. Okay, tady jsem zabil Rozu a teď jdu zabít Mulet má takovej. Šoup. Hopa. Tak to by bylo. Teď ještě showdown a já jsem si myslel, že bude poslední. No nic. To je poko, myslím. Já si to pamatuju, kámo, to video. Ne, tak to je Daryl, já jsem debil, no. Daryl debil, no. To je to samý. No. Tady ho zabiju a teď jdu sám pušovat. Takže čusanec. A uvidíme se, až budu mít 99 pohárků. Takže jop. Čus, bus, bambus. Uvidíme se, asi pro vás je to za 2 sekundy. A dáme opening. Tak, dáme tady opening asi 5 star dropů. Jo, se tady čekoval, jestli mám mikrofon, já neřešte. Tak, super rare. Nic. Mytika, ok. Co mi padne, prosím, něco dobrýho, prosím. No nic, nevadí. Epika. Tady ještě jeden, myslím, star drop někde. Jo, tady jsou coiny a tam je star drop v mém pásu. Podívej se do pásu, blbečku. Tak další mytika. Jestli máte nějaký nápady na další video, nebo jestli vás to baví, tak napište koment. Tak. A teď si ještě dáme asi jednu hru spolu a potom už asi skončíme video, jo, protože musím vyklízet myčku. Jak debil. Ale jop, no, asi nic už. Můžem, jestli dáme 100 odběratelů, tak dáme speciál, že budu pušovat Leona z 973 na 1000. Takže se těšte a jop, jdu do hry. Asi, jop. Příště už to nebude s dubbingem, sorry za tohle video, fakt jsem to posral, ale jdu na to. Okay. Jsou tady nějaký třeba kam, jako já nevím, jak dostali, ale všichni hrajou to takovou sápku, jak máte prostě provazy, nebo co to je. Ok, tak tahle ta byla nějaká nalitá, ne? Ten. Ok. Kdybych si dal nějaký snack, kámo, negle. Tady jsem dal nějaký emote. To je jasný, to jsem samý já. Tam je, jak se jmenuje, to je ten, ne? Barley. Už fakt, kámo, jsem úplně retired man, kámo. Jsem úplně retired. Tak, teď mi vyšel nějaký, vole, CapCut. By the way, CapCut za to, protože na něm dělám video teďkon. Teda debování na něm dělám. A jo, se mi povede nějaká miniatura udělat. Bang. A to je víra. Bam. Tak. Takže teď vůbec nemůžu mluvit. Jo, tady mi napsal kámoš, který tak nejde do školy. Já jsem nemocný, takže možná zní úplně nějak jinak, ale tak čus, protože končí video.